Tady Denis, vítám vás já Kinky u nového videa. Tentokrát to úplně nového, úplně nové série Minecraft Story Mode. Takže budu tak někde vědět, co mám dělat. Já se ještě podívu na jak se to hraje. Já čím mám dát pauzu. Teď zase není. Tak. Podíval jsem se. Můžeme jít hrát. Podle mě je to úplně úžasná hra. Tady si vybereme jako vždycky tohle nebo tohle. Já si vyberu jako každý youtuber si vyberu tohle, že je mě sympatičnější. A promiňte, já jsem to musel nějak zmenšit, aby se mě to dost rychleji načítalo. Tak, takže se omlouvám za to, že to bude možná pomalejší, tak, ale jdem se pustit na první díl. Nechci kopírovat Pedra, ale jestli to chcete přeložit název, tak je to, myslím, že jak říkal Pedro, že je to nákup cobblestone, nákup kamene a jdeme hrát. Tak já vám to nechám puštěné a zatím se dívejte. Takže, ještě vám musím říct, že tuhle hru jsem si před tak asi 2 minutama teprve stáhl. Takže je to dobré, je to rychlé. Tak. Mně se ta hra strašně líbí, já ji mám strašně rád a strašně rád ji hraju.
Ale jestli to rychle ukončím, tak se velmi omlouvám. Ale... Ale je to prostě... Se za to omlouvám, když to rychle ukončím. Já nevím, jestli jsem teda dobře, ale nechápu to. Já jsem... Útok prasátko. Jako podle mě by to taky nebylo směšné. Jako když na vás někdo vyletí s hororovou maskou třeba ze stav, tak jako... Jej! Já nevím, jestli se to dali dobře nebo ne, ale... Podle mě je to výborné. Tak. Já teďka se budu dívat. Ty bogu, jak mě to rychle jede. Mě tady Just Cause, které možná budu natáčet, se mě seká jak něco. A tohle se mě neseká ani trošku. Já zkusím, protože tady na rožku něco bylo, já to chci vzít. Promluvím s prasátkem a jdem dolů. To prasátko je tam asi nejlepší a bez to říkám, mě to jedno. Jinak jako skoro každý youtuber kopiuje. Ale prostě je mě to úplně jedno. Kopiuju někoho. Tam někoho kopiuju. Kámoš mi řekl, prostě skončíme s tím kopírováním a jdeme prostě hrát. Protože tahle hra je báječná. Vůbec se ani neseká, i když má tak vysoké rozlišení, že jsem to tady asi 5 minut se to tu řešil, ale je to krása. Takže tak. Mně se ta hra prostě líbí. Je dobrá a úžasná prostě. Já jsem se tak těšila, že budu hrát a teďka ji hraju. Hej, uvidíte?
Já nevím, jestli to třeba dobře, ale mě to úplně jedno, ale je to strašně boží pocit to tu hrát. A boží. To je prostě boží. Já to mám rád, jsem že úplně nadšený. Já nejvíc můžu, protože tady mám úsměv a nejde vůbec dát dolů a když ho dám dolů, tak se hned začnu zase usmívat, takže jako perfektní pocit je to být buď váma, si to zahraju, si to stáhnu. Já ani nevím, co bych měl dát. Je to s zombikem, je to cool, je to boží, ale prostě nevím jako, jak Pedro, prostě neviděl, co na to dát. Ale je to boží. Dneska jsem vydal jedno video s Bixmanem, hned potom, ale dneska asi nenatočím to video s tím, s Skyem, protože se mě nechce asi tu podívat na to, abych něco věděl o tom a tak, takže tak. Tady musíte mačkat Gčko. A Ečko je šílený. Tady se mě to trošku laguje, protože je to vážně těžší na tu hru. Je to těžší na tu hru a hlavně na můj počítač. A tady je to takové těžší, protože tady to přeskakuje, to tady moc toho. Prasátko je šťastné z toho, že jsme rozbili dřevo, ej! Na to by se hodilo prostě. Je to boží, podle mě je to výborný. Tak. Těším se na to. Za to jim nedáme. Kočičkám. Skeleton. Budeme tu, za to je oblečené naše prasátko. Naše věrné pískovité prasátko. To je, jak vypadá jak prasátko. Vy jste líbí. A teprve uvidíte. Pedro dal úplně to první, ale my dáme toto. Tak. Ještě do čtverky. Kočičky, ta Maneta má jednu holku, ještě k tomu je hnusný a tygr. Tygřici. Tak. Já nevím, jak se tam objevili, ale podívej se do česky, jestli tam nebude. Tak. A jdem
už rovnou do naší budky. My uděláme to tak asi do konce toho já nevím, jak to jmenuje jako... Jo, stihl jsem to. To je strašně boží hra, ale mě setřel. Ona mě připomíná, brácha se díval na anime jedno a ona, jak se jmenuje Petra, ona mě připomíná taky jednu Petru, ale byla Češka a nebyla v Minecraftu. A hlavně bojovala proti obrom. Tohle uděláme a počkáte na další díl téhle série. Doděláme toto, s tímto půjdeme hledat se prasátko a u toho rozdělení. Tak. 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 Je to. Tak. Ta hra říká sama o sobě, to znamená, co je
a co vždycky bude. Takže, je to přesně 20:10, ještě budeme chvilku pokračovat a pak se s vámi rozloučím. Takže se těšte. A teď ukážu, že jsem. A kdo je tady loser? Vy. Pěkně se ho dali. Měli dopředu. Ale vždycky u těch videí se čeká, u těch střihů vždycky se čeká jenom na něj. Ne na nás, jenom na něj. Takže za všechny čekání může on. Najdeme ho a najdeme ho rychle a půjdeme dál. Za mrkvičkou. Slyšeli jsme nějaké chrochtání, podívejme se na stopy. Věděli, kam šli. Já vím, ale chci to ukázat i vám, milí diváci. Takže jdeme dál. Proběhneme se zás. Tak, teď půjde dál. Můžeme to mít jinak, takže se můžeme podívat kam. Tak, tak, tady není, podíváme se sem, co by tam mohlo být. Tak, Rubin by šel spíš, protože jakože tam ty stopy mohly dát prasátka, takže sem. Začali jsme to, jdeme dál, Rubina. Můžeme to mít úplně jinak, takže si musíme podívat. Tak to nemáme jinak asi. My nás stihneme i menší.
zábavičku. Takže se dívejte. Je strašně dobré, když se směje zloubění. Tak. A tady jich zabijem, tady to ukončíme. Ještě 3. O. Ne, neumírej! A co Rubin? Nám zase utek. Tak. Tady bychom to mohli ukončit. Já vám děkuji za tohle, za vaše dívání a do příštího Minecraft Story Mode. Zdar!